Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je opět po nějakém čase bezpečnostní expert pan Jan Skalický. Pane Skalický, dobrý večer, vítejte opět na vlnách Studia Beta Svobodného rádia a doufám, že si zase tak pěkně popovídáme, jako tomu bylo v minulosti. Takže ještě jednou dobrý večer přeji. Dobrý večer, pane redaktore, dobrý večer všem posluchačům, děkuji za důvěru, děkuji za pozvání. Pane Skalický, mě totálně, ale abych řekl, totálně zarazilo dvě vystoupení samozřejmě žen, a to ministryně války paní Černochové, a zápětí potom hovořila naše jedna z velkých, aspoň se to tak píše, že to je jedna z největších odbornic na jádro jako takové, paní Drábová. A mně to připadalo, že oni otevírají to pomyslné Overtonovo okno. Oni totiž hovořili o tom, že není vyloučeno, že by se mohlo na té válce na Ukrajině, nešťastné válce na Ukrajině, použít omezené jaderné pumy a že by to pro český národ, pro český obyvatele nemělo vůbec žádné škodlivé účinky a následky. Oni mysleli zřejmě jenom na to první, to znamená, že by to byla nějaká lokální jaderná válka, oni mají ty malé bomby. Ale oni tak to vůbec... Tam se hovořilo o taktických jaderných prostředcích. Ano, ano. Taktické jaderné prostředky, upozorňuji, nevím, jestli jsem ten pravý, nejsem vojenský analytik, nejsem vojenský expert, tohle je to čistě jenom, je to obecná znalost. Taktické jaderné prostředky se počítají asi od 0,3 nebo 0,5 kilotuny, tisíce tun ekvivalentu TNT do 100 kilotun TNT. Pro srovnání, aby posluchač věděl, tak Hiroshima a Nagasaki bylo Hiroshima 15 a Nagasaki 20 kilotun. To znamená, je to zhruba prostředek toho, čeho, o čem hovoříme. Té ničivosti, té, nebo srovnatelné ničivosti té nálože. Tohle ty taktické prostředky jsou určeny především tomu, aby se zastavil postup nepřítele, nebo aby se vytvořil nějaký prostor, aby se víceméně vyčistil prostor od nepřátelských vojsk pro vlastní postup. K tomu byly nějakým způsobem vyvinuty a k tomu nějakým způsobem asi jaksi slouží jako zastrašovací prostředek. Paní ministryně války i paní Drábová, která donedávna až do této krize jaksi asi skutečně odbornicí na atom byla, teď už asi odbornicí na něco jiného, tak když budeme uvažovat jako děti, tak mají pravdu. To znamená, budeme uvažovat jako děti bez jakýchkoliv souvislostí. Ano, ano. Ve chvíli, kdyby došlo k odpálení takovýchto náloží v naší vzdálenosti, co máme na tu Ukrajinu, nějakých 1000 kilometrů, tak pochopitelně ta radiace, která by sem mohla přistát, ať už bude počasí jakékoliv, tak asi nebude ohrožující vysloveně. Potažmo, i kdyby byly velmi nepříznivé meteorologické podmínky, tak bychom se s tím nějakým způsobem asi dokázali vyrovnat. Problém je samozřejmě jiný. Tam na té Ukrajině by mohlo použít jadernou zbraň Rusko, ale samozřejmě to dávám pouze teoreticky, protože potom se vyjádřím k tomu, proč se k tomu nechystá. Aby nějakým způsobem prolomilo ukrajinskou obranu nebo aby třeba zlikvidovalo nějaký ukrajinský útok na to území, které momentálně Rusko drží. Další, kdo by mohl samozřejmě použít jadernou zbraň, by byla některá z jaderných mocností NATO, která by tam víceméně do toho konfliktu zasahla, zase třeba nejspíš asi ve prospěch Ukrajiny, tak aby třeba zničila nějaká ruská vojenská uskupení, aby zastavila nějaký ruský postup. To jsou asi dva scénáře, jak by tam mohly tyto taktické jaderné zbraně zafigurovat. Když se podíváme do našeho mainstreamu, tak tahle diskuze už probíhala na podzim roku 2022 a tam bylo o tom, že se Rusku hrozilo, že v případě, že dojde k použití jaderných zbraní z jeho strany, těch taktických, těch maličkých, tak Sullivan, poradce Bidena, víceméně ubezpečoval Rusko, že dojde k velmi rázné odpovědi Spojených států, jadernou odpověď nevnímaje. A později někdy v říjnu, kolem 22. října, David Petraeus, což je bývalý ředitel CIA a bývalý velmi vysoký vojenský velitel armády Spojených států,
tak ten víceméně zavázal Spojené státy k tomu, že v případě, že by je takové, k takové jaksi iniciativě ze strany Ruska, že by použilo jadernou zbraň, došlo, tak Spojené státy a země NATO zlikvidují veškeré vojenské jednotky na území, které současný Západ považuje za ukrajinské, to znamená včetně Krymu. Takováto vojenská odpověď ze strany NATO znamená automaticky globální konflikt, včetně podle posledních dohod mezi Putinem a čínským prezidentem, včetně zatažení Číny do tohoto konfliktu. To znamená, nás by se to samozřejmě teoreticky to odpálení těch drobných jaderných náloží nedotklo, ale schořeli bychom o nějaké minuty později. Hmm. To znamená, jestliže paní Drábová a paní Černochová toto neví, tak je to buď nějaká provokace z jejich strany, protože pochopitelně tady to, co jsem citoval, to jsem citoval z mainstreamu, to je iDnes, iRozhlas, takové to prostě zdroje, kdy ty Američani se zavazovali k tomu, co provedou, tak buď je to prostě velmi krátká paměť, nebo to je nějaký úmysl prostě nějakým způsobem ty lidi tady dezinformovat, protože pochopitelně použití těch jaderných zbraní z té ruské strany by bylo víceméně odpověď, vyvolalo odpověď z americké strany a ta by samozřejmě eskalovala v ten globální konflikt. A ve chvíli, kdyby došlo k použití jaderných zbraní některou ze zemí NATO ve prospěch Ukrajinu, tak je to totéž, je to samozřejmě okamžité vyhlášení války Rusku NATO a dojde k plnohodnotné odpovědi vzájemné obou stran, to znamená ke zničení tohoto středoevropského prostoru, že tady budou skutečně maximálně šváby a štěnice. Takže to asi k tomu prostě říct, protože uvažuji jako dítě, tak tohle to můžu říct, v případě, že uvažuji jako dospělý člověk, který je schopen nějakým způsobem posuzovat věci v souvislostech, tak je to samozřejmě úplně jinak. Chtěl bych podotknout k tomu, k té možnostem použití jaderných zbraní Ruskou federací. Existuje novinářka nebo mediální ředitelka v Rusku, pracuje pro RT, která je momentálně cenzurovaná, to znamená, když si chcete ty rozhovory s ní najít, tak musíte trošičku pátrat. Ta paní se jmenuje Margarita Simonian, je to nějaká snad původem Arménka, nicméně samozřejmě teď pracuje v Moskvě pro ruskou televizi, komunikuje poměrně na blízko s Vladimírem Putinem. A najdete v mediálním prostoru internetu, najdete řadu rozhovorů s ní. A jeden z rozhovorů se právě této problematiky týkal s tím, že byla tázána právě na to, že Západ obvinuje Rusko z toho, že chystá jaderný úder na Kyjev. Tam konkrétně se jednalo v tom rozhovoru o tom, že Ruská federace chystá jaderný úder na Kyjev. Takže ta Margareta Simonian tam říká, že to je samozřejmě vyloučené z toho důvodu, že oni se nedomnívají, že bojují s Ukrajinci, s Ukrajinou, ale že bojují se Západem, že Ukrajina není jejich problém, problém je Západ a že pochopitelně netouží po tom, aby jak se nějakým způsobem vraždili ten bratrský ukrajinský národ, říkám to, co říká Margareta Simonian. A to je jako první důvod. A druhý důvod, že třeba ten Kyjev je pro Rusy svaté místo z těch jejich pravoslavné církve, ta kyjevsko-pečerovská lávra, nebo co tam je, že a tak dále. Ale současně Margareta Simonian upozorňuje, že ta válka se Západem samozřejmě je reálná a upozorňuje, že Berlín nebo Londýn tak tyto pro Rusy svatá místa neobsahují. Takže to poselství této ruské prorežimní novinářky je poměrně dost jasný, že v případě, že teda Rusko by jako sahalo k těmto, nějakým způsobem se rozhodlo, že k těmto zbraním bude sahat, tak asi tím cílem těch zbraní nebude ten Kyjev. Mm-hmm. Nebo nebude ta ukrajinská fronta, ale samozřejmě rovnou by to přecházelo asi na ten globální konflikt, to znamená to, co víceméně, o čem se tady hovoří,
o tom použití jaderných zbraní Ruskou federací, to si myslím, že skutečně jako tak, jak je to líčeno, k tomu nestat nebo nenastane, nikdo asi na tom nemá zájem. Další věc, co víceméně Simonian v tom rozhovoru poskytuje, je právě to, že jak ta válka může skončit. Válka může skončit buď třetí světovou válkou, anebo vítězstvím Ruska. To víceméně to je stanovisko, jako můžeme si říkat, je to prostě protistrana, je to ruská novinářka, která dělá ruskou propagandu, je třeba na úrovni ředitele zpravodajské České televize, bychom mali se na té funkci. Ale je to samozřejmě ten ruský pohled je velice důležitý, aby jsme věděli, jak ty lidi uvažujou a jak nějakým způsobem přemýšlí. To znamená, tam skutečně jako ten přechod toho konfliktu do globálního konfliktu je přípustný. Nemyslím si, že je přípustné použití jaderných zbraní proti ukrajinskému národu, ale v tom ruském uvažování ta další eskalace, v případě, že skutečně to eskalovat ten konflikt bude, tak samozřejmě tam ta eskalace toho konfliktu v těch jejich myslích je přípustná. Já jsem něco takového, já jsem tady tu paní neslyšel, ale četl jsem něco na těch alternativách o tom a vycházím i z toho, co říkal Vladimír Putin ve svém nějakém projevu, jednom z mnoha, a to se objevilo i na internetu, že Rusko nemá zájem rozpoutat třetí světovou válku, i když ví a je celkem naprosto zřejmé, že nebojuje proti Ukrajině, ale proti celému Západu, tedy v podstatě anglosaskému světu. A že v podstatě v případě, kdyby tam zasáhli oni nějakýma jadernýma pumama a je úplně nebo zbraněma a je úplně jedno, takže má Rusko svaté právo bránit se všemi dostupnými prostředky. Toto potvrdil i v podstatě Sergej Lavrov a minister obrany Ruské federace Sergej Šojgu. Pane Skalický, ty západní gestřáby, kteří tam eskalují to napětí pořád víc a víc, například tím, že chtějí Poláci teďka, aby byly rozmístěny jaderné nosiče i u nich v Polsku, jako odpověď ruskému rozmístění těch nosičů v Bělorusku. Takže mně to připadá, že oni chtějí opravdu vyvolat válku ke zničení Evropy, to znamená, opět by se válčilo mimo americké území. No, jedno z vyjádření Vladimíra Putina někdy z roku 2018 toto vylučuje, protože ten právě přislíbil, že v případě, že dojde ke konfliktu, tak on bude pamatovat na mozky, na centrály a nebude pamatovat jaksi na ty vedlejší cíle. To znamená, pochopitelně ve chvíli, kdy si Poláci jaksi nechají na svém území rozmístit jaderné zbraně, no tak samozřejmě se stanou cílem pro jaderné zbraně, což Nikdo to Polákům asi nemůže zakazovat. Ve chvíli, kdy někdo potřebuje prostě být cílem, tak ať cílem je. Já samozřejmě bych preferoval maximální snížení napětí a zejména ukončení toho strašlivého konfliktu. Asi jsme o tom minule mluvili. Byl rozhovor, pětihodinový rozhovor s bývalým izraelským premiérem Naftalim Bennettem. Ten je dostupný na YouTube bez jakýchkoliv problémů, akorát samozřejmě je teda vedený v hebrejštině a má anglické titulky. Je to samozřejmě potrava poslouchat 5 hodin, protože jsou to takové paměti Naftaliho Bennetta v kostce. Kdo má čas, tak samozřejmě doporučím, protože Naftali Bennett je úspěšný obchodník, úspěšný voják a velmi úspěšný politik a upřímně řečeno Izraelcům tohoto politika závidím. Je to naprostý jaksi kontrast proti tomu, co nám vládne tady teď. Tak Naftali Bennett samozřejmě se tam věnuje většinou domácí politice, pak se tam věnuje nějaké bezpečnosti Izraele, věnuje se tomu rozhovoru samozřejmě třeba iránskému jadernému programu a tak dále. To znamená to, co zajímá občany Izraele, ale samozřejmě se tam dotklo i pro problému Ukrajiny s tím, že Naftali Bennett tam prezentoval jako úvod, že
Židé žijí jak na Ukrajině, tak v Rusku a samozřejmě stát Izrael má zájem chránit Židy a tím pádem má zájem na urovnání konfliktu a že samozřejmě dělal pro urovnání konfliktu, co mohl. Setkal se s Vladimírem Putinem, komunikoval s panem Zelenským a víceméně profláknul tam Západ s tím, že na konci března roku 2022 bylo domluvené ukončení války, že s tím souhlasil jak Vladimír Putin, že s tím souhlasil Zelenský, že velice racionální postoj tam vyzdvihl Macrona a Scholze, kteří měli asi nejspíš z ekonomických zájmů svých zemí, měli zájem také na ukončení konfliktu a profláknul tam toho kašpara amerického, nebo co Američanům dělá šaška Johnsona, který samozřejmě dělal kašpárky v Kyjevě a de facto to uzavření toho míru zmařil. To znamená, je to svědectví, nebo je to výpověď izraelského premiéra všem dostupná, která nějakým způsobem říká, kdo na té válce má zájem, kdo nějakým způsobem tu válku eskaluje, kdo bránil jejímu zastavení v době, kdy těch, já nevím, kolik můžeme hovořit o třeba 200 tisících, 250 tisících, nevíme, obětech, protože po obě strany samozřejmě ty oběti tají, tak to všechno mohlo být samozřejmě ty životy zachráněny, ty obrovské majetky mohly být zachráněny, ty lidi, kteří teď jsou bez domova a žijí tady a začínají být problémy s nima, protože pochopitelně jsou chudí a dokonce i mainstream to přiznává, že tady Ukrajinci začínají mít problémy, tak ty všichni mohli být doma, mohli zvelebovat svoji zemi. Ale pochopitelně prostě Západ to nechtěl a bývalý izraelský premiér, kterého rozhodně nemůžeme podezírat z jakýchkoliv sympatí vůči Rusku nebo vůči Vladimíru Putinovi, tak prostě to dosvědčil. Jo? To znamená, tady ten pachatel té války je víceméně jako samozřejmě, ano, ruská armáda překročila hranice, ruská armáda zaútočila a to všechno mohlo být vyřešený. A není to vyřešený, protože to nikdo nechtěl. Proč? Ano, proč? To je otázka, na kterou se vůbec naši současní vládní politici nezabývají. Proč vlastně ten konflikt vzniknul? Oni tvrdí, že tam Rusové vtrhli. To je pravda. Ale neříkají proč. Ale vy jste se zmínil, to mě zajímá, vy jste se zmínil o Iránu. Já vím, že Irán má smlouvu o vzájemné vojenské pomoci s Čínou, a prezident Xi Jinping prohlásil, že ta smlouva je platná a iránská strana, ten jejich premiér, jehož jméno si nepamatuju, tak prohlásil, že v každém případě tu smlouvu dodrží. To znamená, že nejenom kdyby byla napadená samotná Čína, ale kdyby začala Čína ozbrojený konflikt se třetí zemí, takže by Irán v podstatě pomohl podle této smlouvy Číně. To znamená, pane Skalický, tady už bychom měli skutečně globální konflikt. No, tam je hlavně potřeba říct, že samozřejmě, že Irán má strategickou polohu, víceméně má palec na ropném transportu, můžeme říct, to znamená ve chvíli, kdyby se v Iránu něco dělo, co by se dít nemělo, tak pochopitelně Evropa vyhládne, co se týče ropy. Nicméně Čína má stále 1,4 miliardy lidí a čínská ekonomika v současné době je podobný obr, jako byla americká ekonomika na začátku druhé světové války. To znamená, já se domnívám, že kdo má rozum, tak se bude snažit tu Čínu do toho konfliktu nezatáhnout z toho důvodu, že ten prostě 1,4 miliardy pracovitých lidí dokáže vyrobit mnohonásobek logistiky, všeho výrobků, zbraní, co těch 350 milionů ve Spojených státech a 500 milionů v Evropě, kteří si odvykli pracovat, kteří řeší nejrůznější jaksi, důsledky diverzních akcí typu Green Dealu, typu 72 pohlaví a tyhle z těch všech možných nesmyslů, kterými jsme tady nějakým způsobem zasaženi. To znamená, ten Číňan ve chvíli, kdy se tam pískne, tak ten Číňan samozřejmě drží ústa, maká, pracuje a
pracuje pro tu svoji vlast, jo, což tady už prakticky neznáme. Takže smlouva s Iránem samozřejmě, ale spíš je to důležitý pro Irán než pro Čínu, protože samozřejmě ten Irán by jaksi obsazen být mohl někým. Ve chvíli, kdy se za ně postaví ta Čína, tak víceméně má Irán jistotu, že tam ta intervence nebude, protože dráždit jaksi čínského draka v současné době a v současné ekonomické situaci, kdy naše hloupost víceméně otevřela Číně veškeré zdroje Ruské federace a víceméně my jsme přinutili Rusko, aby se přestalo bát Číny, jakože až prakticky do tohoto konfliktu Ruská federace měla, bo vedení Ruské federace i Rusové samotní měli velký strach z Číny, ale my jsme jim pomohli se toho strachu zbavit, to znamená víceméně saturovali jsme Čínu levnými surovinami, prakticky všem, na co si kdo může vzpomenout, tak v současné době dráždit Čínu by bylo asi dráždění toho čínského draka bosou a holou nohou. Ono, že přikládali obě strany, tedy jak ruská, tak čínská, velkou důležitost tomu jednání, svědčí i to, že Xi Jinping vždycky jezdil jenom na jeden den a tady strávil bez počítání cesty, tak strávil 3 dny s Vladimírem Putinem a já jsem se marně snažil někde najít v podstatě výsledky těch rozhovorů, ale nikde jsem to nenašel. Já se domnívám, že to nebudou prezentovat, že budou prezentovat nějaké obecné formulace, dobře jsme se dohodli a jsme připraveni na zbytek světa. Tam asi jakékoliv zveřejňování podrobností by nebylo v jejich zájmu. Ale samozřejmě nechci říkat, že Rusko je v pořádku a že Rusko nemá problémy, a nebo že Čína je v pořádku. V Číně systém sociálního kreditu a systém potlačování svobod občanů je úplně šílený, že jo, tam víceméně od něj kopíruje Evropská unie velice důsledně, to znamená něco v Čína vymyslí, nějakou technologii, buzerace, ponižování, co všechno, a tady se to samozřejmě opisuje, uvádí do praxe, a v Ruské federaci dochází nebo dojde zhruba za měsíc k zavedení digitálního rublu, což samozřejmě ruská média o tom hovoří v superlativech, jak to zjednoduší obchod. Vím, že Plesk k tomu měl relaci, pan Fanta, že jo, který samozřejmě to vylíčil ve světlých barvách. Jenže zavádění digitálních měn je přesně podle pokynů Mezinárodního měnového fondu G7 a Světového obchodního fóra. To znamená, je to právě to zbavení lidí práv a zbavení lidí víceméně možnosti anonymně si něco pořídit. Ta Ruská federace zatím ten digitální rubl zavádí jako paralelní měnu, to znamená, stále bude papírový rubl, stále budou peníze na účtech a to všechno bude fungovat, ale samozřejmě já tam to riziko vidím. Oni, ti Rusové, když to představují, tak samozřejmě říkají naprostá výhoda, protože emitentem bude Národní banka Ruské federace. Každý ten rubl bude identifikovaný, to znamená, současné peníze jsou zastupitelné. Jo? Když vám budu dlužit 500 korun, tak už vám dám jednu bankovku, která sice má číslo, ale nikdo ji nikde neeviduje, dostanete 500 korun, nebo vám dám pytlíček, kde bude 500 korunových mincí, který nemají žádný číslo, a je to zastupitelný. To znamená, ta zastupitelnost těch peněz je to, že víceméně způsobuje tu anonymitu té platby. Zatímco už ten digitální rubl, pokud jsem to dobře pochopil z těch jejich materiálů, tak zastupitelný není, protože každý ten rubl de facto je identifikovatelný a je identifikovatelný jeho život. To znamená, jestliže zaplatím nějaké ruble třeba za lístek v metru v Moskvě, tak ta transakce bude zaznamenána, protože všechno půjde bezhotovostně, všechno půjde přes počítačový server a přesně bude ten život toho rublu, bude možno nějakým způsobem dohledat, co ten dopravní podnik s ním udělal, že ho dal nějakému zaměstnanci potom a tak dále, že ten zaměstnanec si za to koupil nějaké potraviny a tenhle to bude všechno dohledatelný. To znamená, vy nezaplatíte nic anonymně, každý bude vědět, že jste v Moskvě jel metrem, a každý bude vědět, co se s tím rublem stalo, že ho někdo prostě nějakým způsobem dále točil a splatil s ním něco a tak dále. Takže pochopitelně
I tyto jaksi v uvozovkách pokrokové vynálezy, které podle mne jsou cestou k nesvobodě a cestou do pekla, tak samozřejmě se Ruské federaci nevyhýbají. Tak ono, my to už vidíme tady na placení kartou, protože já si jsem jel pro benzín, tak ono se mu tam toho vešlo víc, tak jsem musel zaplatit kartou, protože jsem neměl tolik hotovostí u sebe. A pak, když jsem se podíval do výpisu, tak tam bylo jasně napsané, v kolik hodin a v které benzínky a za kolik jsem kolik litrů benzínu koupil. Takže to je naprosto evidovatelné a naprosto mají přesný pohled podle těch plateb kartou těch obyvatel a za co to kupují. A to je strašně zneužitelné. Přesně tak, to víceméně Evropská unie, ne Rusko, zaplať pámu, tam jsou ještě normální, ale Evropská unie už si brousí zuby právě na zavedení toho digitálního eura s tím, že třeba bude limitovat nákupy s ohledem na takzvanou uhlíkovou stopu těho zboží. To znamená, že víceméně vy dostanete limit, kolik v uvozovkách kysličníku uhličitého můžete vyprodukovat, má kolik si můžete koupit hovězího masa, no, kolik vepřového, toho vepřového bude víc, protože to prase méně prdí, že jo, a tak dále. A ve chvíli, kdy to vyčerpáte, tak prostě přesto, že budete mít ty virtuální peníze, tak vám ten systém neumožní tu transakci provést. Ať už půjde třeba o pohonné hmoty, o elektřinu, o topení, prostě o cokoliv, co bude chtít nějakým způsobem ten zločinecký systém nějakým způsobem vám regulovat, vám dodaňovat, jo? Nebo vám třeba řekne, vy jste překročil limit toho oxidu uhličitého, takže tím pádem budete to zboží mít třikrát dražší. Jo? Budete platit jakoby pokutu za to. Hmm. To všechno vám může v rámci tohohle z toho nastavit a ten systém samozřejmě nemožní třeba, abyste šel za sedlákem, protože nebude ta hotovost a u sedláka si kus toho masa koupil, takže samozřejmě bude nějaká směna nějakých šperků nebo směna nějakého zlatého kovu nebo bude směna nějakou protislužbou, že mu budete půl dne orat pole. Prostě vracíme se prostě do nějaké dystopie, do Orwella, do šílené doby díky právě této nesvobodě. A říkám, jenom jsem chtěl podotknout, jako, že bohužel ta nesvoboda samozřejmě není to o tom, že by ta ruská hranice bylo to dobré a ta hrůzovláda v Evropě byla to špatné, ono bohužel je to teda všude a i ta Ruská federace zavádí ten digitální rubl, což v současné době oni to považují jako výhodu, já si myslím, že brzy pochopí, že to výhoda moc není. Tak ono, co si budeme povídat, tady, já už jsem to taky říkal tady v rádiu, tady jsou dva typy globalistů, euroatlantický a euroazijský. A oni jsou v podstatě soupeři o moc. Euroazijský jsou představitelé především Ruská federace, Čína, Indie. No a na té euroatlantický tam je Spojené státy, Kanada, Evropská unie plus ten jeden větší Austrálie. A ty se v podstatě přetahují o moc a v podstatě ta válka je mezi těmito dvěma systémy, co si budeme povídat. Ano, ano, přesně tak, ale víceméně ten občan celkem je na posledním místě v obou těchto systémech. To znamená víceméně to, že nás se snaží vzít až ten nebo tenhle ten systém jaksi u úst, tak to je bohužel daný a jenom říkám, kdyby někdo viděl spásu v tom, že prostě ten východ je něco, tak bohužel není a ten pořádek si tady musíme prostě pokoušet dělat sami, protože nikdo nám nepomůže. Dalším tématem, o kterém bych se s vámi chtěl povídat, představitelé Velké Británie oznámili, že uvažují o dodávkách střeliva s ochuzeným uranem do ukrajinské armádě, protože ty střely mají daleko větší bryzanci a daleko větší průraznost než ty klasické nějaké wolframové, nebo jaké to jsou, to nevím. To říkal pan Štefec. Ale já si pamatuju, že ty střely s tím ochuzeným uranem používalo NATO a Spojené státy, když bombardovalo bývalou Jugoslávii. Není to tak dlouho. A taky jsem se dočetl na našem mainstreamu dokonce, že dodnes
jsou tam zaznamenány zvýšené v těch oblastech, kde to ty lidi dejchali, zvýšené případy rakoviny, zvýšené případy úmrtí, rodí se tam postižené děti. Zkrátka, že to má vliv na toho člověka. Není toto nebezpečí, že pokud by se tam tyhle ty střely dostaly, tak je tady ještě druhý aspekt, takový druhý to pucle. Teď jsem četl, že protestují naši zemědělci, protože Českou republiku zaplavilo levnější ukrajinské obilí, takže se nechce vykupovat české obilí. Jenomže kdyby to bylo obilí, bylo v místě, kdyby se tam válčilo s tím ochuzeným uranem, tak ty náboje se prý jako vypaří, jestli tam ten radioaktivní spad, který by se dostal do těch rostlin, do toho obilí, a my nic netuše, bychom potom jedli kontaminové potraviny. Není tady to taky velké nebezpečí? Takhle, velké nebezpečí. Co se týče té bývalé Jugoslávie, to znamená zejména jde o Kosovo a Srbsko, tak zdravotnické orgány v těchto zemích dosud vykazují po těch více jak 20 letech od té agrese americké, tak dosud vykazují zvýšené výskyty rakoviny a zvýšený výskyt malformací u novorozenců. Některá západní věda popírá, že to nemůže být tímhle tím způsobeno, někteří vědci říkají, že to tím způsobeno je. Nedávno, pokud vím, asi 200 příslušníků Bundeswehru, kteří se s tím právě setkali a kteří nějakým způsobem se cítí poškozeni, tak podávali žalobu, nevím, jak to dopadlo, v rámci teda nějakých náhrady škod za škody na zdraví. Ten ochuzený uran, on moc nezáří, ale protože moc nezáří, tak on září tím pádem dlouho. To znamená, že ta kontaminace není silná, ale je poměrně dlouhodobá. A pravděpodobně asi nejohroženější by bylo ohrožení dýchacích cest v případě nějakého vdechnutí toho spadu z té zbytku toho, z té střely. Co se týče toho uranu, on ten uran je také, krom toho, že je radioaktivní, byť mírně ochuzený, tak je jedovatý. On je to jed, to znamená, Evropská unie dělá psí kusy, aby z životního prostředí odstranila rtuť. Koneckonců jsou lékařské rtuťové teploměry jsou třeba zakázané, nebo obecně rtuťové teploměry jsou zakázané, protože obsahovaly rtuť. Všude spousta aplikací, spínače a tak dále, co obsahovaly rtuť, to všechno je zakázaný materiál. Zakazuje se olovo, které se třeba zakázalo z vyvažovacích tělísek kol na autech. Naprosto nedůvodně, protože to olovo je velmi stabilní kov a prakticky se do toho prostředí neuvolňuje. A tohle svinstvo, které bych řekl, že je daleko toxičtější než rtuť a olovo, tak to by se mezi ty lidi samozřejmě pouštělo. S tím, že teda Američané, pokud vím, se tomu netvářili, že by tyto střelivo poskytovali, ale ty Britové pochopitelně jako takový, bych řekl, to jsou takový mopslíci na nejšpinavější práci, kterou Američani nemůžou dělat, tak ty se k tomu nějakým způsobem mají. Vladimír Putin na toto upozornil a upozornil na to, že přijde opatření, pakliže dojde k použití těchto zbraní, že to bude považovat prostě za použití jaksi radioaktivních materiálů ve válečném konfliktu, byť samozřejmě žádnou konvencí to není zakázaný, nicméně prostě to Rusko by to, nebo Vladimír Putin víceméně tvrdí, že by to Rusko vzalo jako použití jakéhosi štěpného materiálu pro vedení válečného konfliktu a že by přijelo protiopatření, ale my nevíme jaká. To znamená, opět je to, spíše to eskalace toho konfliktu. Nemyslím si, že se toho tam vystřílí tolik, aby to ohrozilo to obrovské množství potravin, protože pokud vím, první vývozce na světě obilí je Ruská federace a na druhém místě je Ukrajina. To znamená, toho obilí se z té Ukrajiny vyveze strašně moc a ty místa, kde by došlo k té kontaminaci, nebudou velká. Kdo by měl vysloveně z toho velký strach, tak na čínském AliExpressu se dá pořídit za malé peníze měřič radioaktivity. To znamená, je možné nějakým způsobem ty maličký jaksi přístroje, který by nějakým způsobem měřili radioaktivitu, nebo kdo by i měl třeba strach z toho, že může dojít nějakému zamoření v rámci nějakých, ať už průmyslových havárií,
havárií nějakých reaktorů nebo něco elektráren. Prostě kdo se bojí, tak si tohle zařízení může nějakým způsobem za pár peněz objednat a nějakým způsobem to prostředí si kontrolovat. Ale osobně teda to velký nebezpečí vidím spíš v eskalaci toho konfliktu a v té možné odpovědi Ruské federace, než v tom, že my bychom to odnesli tím, že bychom měli kontaminované obilí. Ale samozřejmě na té Ukrajině žijí lidi, kteří jsou lidmi jako my a nechceme, aby se ukrajinským matkám rodili poškozené děti s nějakou vrozenou vadou a nechceme, aby ukrajinští občané umírali předčasně na rakovinu. Jdeme na další téma a moc by mě zajímalo, protože to je přesně vaše odbornost. Já jsem se nedávno dočetl, tak ono už je to další dobu, zase vyšlo to ze Spojeného království, z Velké Británie, že prý za tím Nord Streamem jsou polské tajné služby a Ukrajinci. Ale především Ukrajinci, že si pronajeli nějakou jachtu a že oni tam něco manipulovali a že za těmi výbuchy těch nosimů jsou v podstatě Ukrajinci. Mně osobně se to zdá nesmysl. Já jsem se potom dočetl, že takováhle operace, aby to vybouchlo takhle a hrozně moc, tak na tom byl totiž na tom potrubí, jak na jedničce, tak na dvojce, byl asi 3metrový takový betonový záklop. Jako. Takže myslíte si, že by vůbec mohla nějaká soukromá jachta, protože to byla soukromá jachta pronajatá Ukrajinci, takže by mohla provést takovouhle specializovanou obrovskou akci? Já se domnívám, že to je pouze zastírací akce, která nějakým způsobem má pro veřejnost smít vinu ze Spojených států a případně teda z nějaké spoluúčasti Velké Británie na tomto teroristickém útoku. Nemyslím si, že to je realita z toho důvodu, že ty zprávy, které většinou v Americe vycházely od toho novináře, tak většinou byly velmi reálné a nikdy nepustil kachnu. Takže domnívám se, že ta první informace o tom, že teda to bylo spácháno vojenskými silami armády Spojených států, případně teda za spolupráce s Nory a s Brity, tak to bude asi to pravé a pravdivé. A toto bych řekl, že to je nějaký mlžný opar. Konec konců zase jsme u Britů jako u těch takových těch prostě podržtašek a mouřenínů pro americké zájmy, vis Salisbury, Skripalové, že jo, tyto drobné provokace. To znamená vis právě třeba návštěva Johnsona a zamezení ukončení té války, jak prásknul pan Naftali Bennett, kterého teda Izraelcům závidím jako politika. Takže vidím to zase jako další mlžení, nikoliv jaksi reálné věci, protože kdyby toto prováděli Ukrajinci, tak samozřejmě by to nebyla nějaká bojůvka, ale byly by to řádné vojenské oddíly, profesionální. A potom by to samozřejmě byli asi schopní udělat, ale ta pohádka o nějaký pronajatý jachtě, to bychom se asi mohli nějak tak spíš zasmát. No, je to tam totiž lidi. Ale teďka je tady další věc, která by mě zajímala. Já jsem se dočetl, že Volodymyr Zelenský apeluje na státy, ve kterých se před mobilizací do ukrajinské armády skrývají velké množství mladých mužů ve vojenském věku. U nás je těch Ukrajinců zhruba 600 až 700 tisíc a když jedu takhle, já jsem dneska jel dvakrát přes Prahu a tak jsem napočítal jsem 14 vozidel s ukrajinskými značkami. A pak jsem se taky někde dočetl, že Ukrajinci už to teďka dělají tak, že si přeregistrovávají ty značky ze svých ukrajinských na české. Pane Skalický, jak je možné, že my, kteří jsme největšími na hlavu donátory Ukrajiny, na hlavu, jo, kvůli počtu obyvatel, tak že na toto nereagujeme a že tady klidně ty
ty mladé bojeschopné muže živíme, dáváme jim všelijaké dávky a výhody a na toho kamaráda našeho pana premiéra Fialinka, tak na toho Zelenského vůbec nereagují. No, to je, když ten konflikt začal a na Ukrajině byla mobilizace, tak v jednom pořadu jsem právě uvedl, že tato republika si bude muset rozhodnout, jestli má ráda Ukrajinu, nebo jestli má ráda Ukrajince a podle toho buď ty vojenské odmítače služby, nebo zběhy, nebo jak to nazvat, tak je přikryje, anebo je vydá. Zatím jdeme tou cestou, že přikrýváme, že nevydáváme. Je to, myslím, že to je politické rozhodnutí. Je otázka, až ta situace na té Ukrajině se bude dále zhoršovat. Co tam bude dál, jestli ten náš establishment nějakým způsobem to svoje rozhodnutí zatím nevydávat, přehodnotí. To je samozřejmě ve chvíli, kdy by tady byla nějaká tendence, že by ti lidé byli zadrženi a deportováni na Ukrajinu, no tak pochopitelně se začnou skrývat a víceméně ztratí se do podzemí. To znamená, nebudeme vidět na ulicích, budou prostě zalezlí v bytech nějakých, budou si schánět nějaké doklady jiné než ukrajinské. Prostě budou na to nějakým způsobem reagovat, aby se jim ta věc nestala. To znamená, pochopitelně bude to i problém pro naše bezpečnostní složky, že ti Ukrajinci by se jim samozřejmě snažili ten jejich úkol zadržet a deportovat, by se jim snažili pochopitelně nějakým způsobem stížit. No a pochopitelně by to znamenalo, že ti Ukrajinci, kteří jsou tady už delší dobu, ale nemají české občanství, jsou to stále občané Ukrajiny, a které nějakým způsobem potřebujeme v našem zemědělství, na našich stavbách, našich továrnách, no tak ty by byly ohroženi stejně. A to asi se samozřejmě této zemi nechce udělat a pochopitelně by vládní garnitura narazila na podnikatelskou sféru, která podnikatelská sféra pochopitelně si ty zaměstnance, kteří vycházejí levněji než čeští zaměstnanci, upřímně řečeno většinou, tak si jak si je hlídá, má o ně zájem, aby tady nějakým způsobem pracovali. To jsou ty Ukrajinci, kteří nepřišli teď v této vlně, ale kteří tady jsou 5, 8, 10 let. Takže asi tak, no, je to politické rozhodnutí a prostě vláda musí pokaždé zvažovat, jestli bude milovat Ukrajinu nebo Ukrajince. Ale nemůže obojí. Pan premiér Fiala se v podstatě pochlubil, teď to zopakuju, že Česká republika je na hlavu největším donátorem Ukrajiny a Volodymyr Zelenský a jejich ukrajinská parlament, já nevím, jestli se tomu taky říká Duma jako v Rusku. Věrchovná rada. Věrchovná rada. Tak ta se nám odvětšila tím, že nám zdvojnásobila cenu za tranzit ropy. Nedomnívám se, že to udělala tímhle způsobem, ale musím se na to podívat. Já upřímně řečeno o tom zvojnásobní ceny za tranzit ropy nevím. Navíc ta cena za tranzit ropy byla udělaná tak, že ji platila Rosněft. A protože oni odmítli peníze od Rusů, tak se to řešilo tím způsobem, že ty poplatky jakoby uhradil ten příjemce a o to platil méně ty Rosněfti. Takže na to se musím podívat, ale nemyslím si, že tam došlo teď v nějaké nejbližší době k nějakým přemetům, protože ty kontrakty na ten tranzit ropy se dělají poměrně dlouhodobé. To nejde, není o tom, že to je měsíc od měsíce, ale že to je na rok. Ale na to se musím opravdu podívat, o tom nevím. Jo? Že by teď došlo k nějakému prudkému skokovému navýšení těch poplatků, ale původně ty poplatky byly řešeny tak, že platil de facto ten dodavatel a my jsme tu naftu kupovali i s tou dopravou. Teda tu informaci jsem dostal od těch odborníků energetických a navíc ještě nevím, protože jsme měli výjimku na rok od Evropské unie a ne, tím ropovodem družba, tak nevím, kdy to má končit a vím ale o tom, že česká vláda si bude brát zase velikánský úvěr od Evropské banky právě na to, abychom se dokonale odstřihli od veškerých ruských dodávek fosilních paliv. Takže jsem zvědavý, jak to tady potom bude vypadat s tou distribucí benzínu a nafty. To je samozřejmě úplná pitomost, to je jaksi mediální lejno, bych řekl, že ten je úvěr na
odstřihnutí se od ruských paliv. Je to úvěr na víceméně řešení důsledku nebo úvěr související s oteplovačským náboženstvím. To znamená, je to nejrůznější zateplování, nejrůznější prostě typy tohoto typu, nejrůznější dotace nesmyslné. Já připomínám, že v dubnu roku 2022 se ještě vyplácely dotace na plynové kotle. Takže a teď by se měly nějakým způsobem zase plynové kotle rušit po roce provozu a měly by se vyplácet dotace lidem na tepelná čerpadla. Tepelná čerpadla fungují na elektrický proud. Elektrický proud nemáme, Dukovany ani Temelín nedostavujeme. To znamená to, že budeme zvyšovat výrobu, jakože už ji zvyšujeme v uhelných elektrárnách, což jde přímo proti tomu oteplovačskému náboženství. Jinak samozřejmě, jestliže někdo věří v to oteplovačské náboženství, to znamená, jestli má tu víru, že člověkem vyráběný oxid uhličitý tady mění klima, tak by měl spořádat nějakou satanskou mši a poděkovat tomu satanovi v podobě kysličníku uhličitého za to, že zajistil takhle teplou zimu, protože tady aspoň neumřeli žádný lidi, nebo nevím o tom, že by někdo umíral na to, že by zmrznul. Což samozřejmě ve chvíli, kdy byla normální zima, tak by ten průšvih byl daleko větší. To víceméně příroda trošku bych řekl vypálila rybník Vladimíru Putinovi, že chtěl potrápit Evropu a díky té zimě nepotrápil. Takže myslím si, že samozřejmě to je politická nálepka, že se odstřiháváme od ruských energií, že to je samozřejmě nesmysl, protože ten energetický mix, který tady v Evropě je, na který máme poměrně malý vliv, tak ten samozřejmě ten ruský plyn obsahuje. Stačí se podívat na tu námořní dopravu s tím skapalným plynem z přístavu Sabeta do francouzských, španělských, holandských, belgických přístavů, jak ty lodě prostě pendlují. To znamená, toho plynu je tady spousta, akorát samozřejmě díky tomu, že není používán ten Nord Stream 1 a Nord Stream 2 díky tomu teroristickému aktu s pravděpodobností hraničící s jistotou americkému, který byl spáchán proti nám, proti Evropě, tak z toho má vejvár samozřejmě ten příslušný obchodník a víme, že ty investice do skapalňování plynu v Rusku dělali Američani. Takže není to odstřižení se od nějakých energií, ale je to prostě další sabat, další mše tomu oteplovačskému náboženství, která má nějakým způsobem tady prostě řešit tu energetickou katastrofu, ale pochopitelně znamená to zadlužení dětí, vnuků, pravnuků a znamená to pochopitelně pravděpodobně jaksi naše přiblížení ke státnímu bankrotu, protože ta situace je šílená. Jestli jste sledoval poslední výstupy, tak první tři měsíce tohoto roku skončily schodkem asi 170 miliard necelých. Ano, největší z historii. To je absolutní největší katastrofa prostě v historii. Když to takhle půjde dál, tak jsme skoro na nějakých 680 za rok. Přitom plán byl tuším 290 a něco. Takže jsme na více jak dvojnásobku schodku. Jenom za první kvartál obsluha dluhu byla 8 miliard a ty úrokové sazby samozřejmě jsou ještě nízký proto, že se tam dobíhají ty starý dluhopisy, které byly úročeny velmi nízce. To znamená ty náklady na obsluhu dluhu, na to výpalné, který budeme platit za to, že nám někdo v uvozovkách půjčil peníze, on nám je celkem nepůjčil, on je prostě na počítači naťuknul, že jo. A tak to vysávání České republiky bude samozřejmě diametrálně stoupat a jako jedkám, je to cesta do pekel, my si na tyhle věci nesmíme půjčovat a my se musíme chovat velmi zodpovědně. Evropská unie teďka v parlamentu schválila, pokud vím, další restrikci pro takzvané F-plyny. F-plyny to jsou náplně pro tepelná čerpadla a klimatizace. To znamená, my jsme ještě loni vypláceli dotace na plynový kotle, teď budeme vyplácet dotace na tepelná čerpadla a současně Eurochunta zakáže náplně do tepelných čerpadel. To znamená, pravděpodobně teda ty lidi asi už mají umřít, kdyby náhodou přišla nějaká tvrdá zima, protože
nebude nic, nebude prostě, my ani na ty tepelné čerpadla samozřejmě nebudeme mít tu elektřinu. Do toho ještě jde šílenství s elektromobily, to znamená s přesunem spotřeby od kapalných paliv ke spotřebě elektřiny. Takže jestli to bude skončit tak, že někdo bude prostě si pod rukou schánět benzín, bude mít doma generátor a s velmi mizernou účinností pár procent bude nabíjet nějaký baterky do nějakého auta, aby se mohl někam přemístit. To je prostě, to je šílenství, to je zrůdnost, to je kampaň na likvidaci, deindustrializaci a likvidaci evropské populace jako taková. No, to je, a samozřejmě ta válka, o které hovoříme, která je strašná a která samozřejmě je tam spousta ruských šíleností, jo, takže vůbec jsme hovořili, že ta válka nemůže vzniknout, protože samozřejmě to Rusko na to nemá, nebylo připravené a nebylo na to, že prostě to nemělo vůbec vzniknout a ani po právní stránce to nemělo vzniknout, ani po věcné stránce, tak ta válka je pouze třešínka na dortu toho programu zničení populace. Proto taky musí ta válka jet dál, proto taky ten Johnson prostě, jak řekl Naftali Bennett, Johnson zabránil tomu prostě ukončení té války, aby to naše zničení samozřejmě bylo ve správné hloubce, aby prostě nějakým způsobem se to odnesli tak, jak to odnes máme. Jo. Ale je to hrozivý. Pane Skalický, na závěr našeho povídání té první hodinky, tak tady mám takový bombonek na vás dotaz. Politici KDU ČSL zaprvé se chtějí zase vrátit jenom k tomu, že to bude strana lidová, tak to je nepodstatné, ale oni už zase otevírají Overtonovo okýnko nebo vypouštějí zkušební balónek tím, že začali hovořit a veřejně hovořit o tom, že by chtěli změnit zákon tak, aby mohli volit už 16-leté děti. Já to považuji za zrůdnost, protože je nám naprosto jasné, že 16-letý děti, které jsou od školky tvrdě masírovány, tak ty vůbec nemůžou mít přehled o tom, co se děje, takže by se nechali tou marketingovou blbostí, tím reklamními šoty a já nevím, všem tím humbukem okolo voleb zblbnout, aby volilo ty správné. A dostali bychom se k paradoxu, že člověk, který ještě nesmí jezdit autem, ještě si nesmí dát legálně pivo, tak bude moct legálně volit do nejvyššího ústavodárného orgánu, pokud by tato šílenost prošla. Co vy na to říkáte? No, je to víceméně která udržet u koryta ty, který bude propagovat mediální žumpa. Ta mediální senkrovna, která samozřejmě má svoje vlastníky, která má víceméně ty, kteří jim zadávají, koho mají propagovat, koho mají dostat do funkcí. Konec konců viděli jsme to v prezidentských volbách, viděli jsme to v senátních volbách, viděli jsme to v parlamentních volbách, prostě žumpa nad žumpu, tak ta bude určovat, kdo tady bude vládnout, jaké dostane zadání a o to samozřejmě jde. Ale mě, co se týče lidovců, zaujala ještě jedna věc. Já nevím, jestli jste to zaregistroval, Jurečka přišel s tím, že by LDNK se měla platit pouze 90 dní. Ano. A potom si to bude platit ten většinou důchodce anebo jinak postižený, jestli po nějaké nehodě člověk nebo něco podobného, nebo po nějaké těžké nemoci, tak si to bude platit sám, anebo samozřejmě by to platilo jeho příbuzenstvo. A do toho, já už jsem minule tady rozvíjel jaksi ten mor, který se k nám řítí z Kanady, to znamená mor, který se jmenuje eutanázie a její propagace. A do toho přichází zpráva, že Macron chce ve Francii zákon o eutanázii a do toho přišla zpráva, že téměř 4% Kanaďanů končí svůj život tímto zavražděním dobrovolným. Takže já se domnívám, že na naše hranice tento program přišel v podobě toho, že samozřejmě se zkrátí ta možnost těm těžce nemocným pobytu v LDNC a pochopitelně, kdo na to bude mít, tak tam bude moct být dál. Kdo na to nebude mít, no tak samozřejmě děti mu vysvětlí, dětku nebo babko,
No, nech si píchnout tu injekci, jak to za tebe nemusíme platit, že jo? Protože tady samozřejmě bohužel úcta ke stáří veškerá žádná a ta nastupující populace je prostě čím dál tím horší, bych řekl, co se týče bezohlednější a pochopitelně potom se bude divit, až se k ním bude uchovat jaksi jejich děti stejně. Takže obávám se, že tento mor, který považuji za velmi nebezpečný, protože samozřejmě za začátku to bude dobrovolné, budete se muset toto přihlásit a pak to bude třeba méně dobrovolné a pak se vás už třeba nebude ptát nikdo, jo, protože pochopitelně, jakmile tohle to, jak jste řekl, Overtonovo okno někdo otevře, tak je to velmi nebezpečný, samozřejmě náklady na zdravotnickou péči rostou, to, že se blížíme k nějaké řízené péči, to znamená, ať už tam bude nějaký finanční limit nebo nějaký limit nějakých zdravotnických úkonů, kdy prostě spadne klec a pojišťovny to platit, to potom dál už nebudou, tak to asi nějakým způsobem se taky blíží. A teď samozřejmě ta rána s tou LDNkou, kdy prostě nevím kam, jestli pochopitelně někdo má, kdo má pár peněz důchodu, ještě z toho musí třeba platit nájem, protože si myslí, že se do něj nějakým způsobem vrátí nebo něco podobného. A musí za to platit šílené palby za elektřinu, za plyn, za všechno možný, celkem mu nic nezbývá. A měl by platit za péči v LDNce, která také není levná a která se neustále podražuje, tak to samozřejmě povede k tomu, že třeba se do roka nějakým způsobem dočkáme nějakého návrhu. Bylo by velmi teda tristní, kdyby ho dávala křesťanská strana, která považuje ten život za nedotknutelný, tak někdo třeba jiný, kdo jim to zajistí za nějakou smlouvu, nějaký bátr, pardon, omlouvám se, tak aby dávala zákon o tom, že se budou teda tady lidi nějakým způsobem vraždit. Já jsem to taky četl, ono už to začíná. Samozřejmě nejvíce ovládané novým světovým řádem nebo těmi globalistickými šílenci a zločinci jsou Kanada a Austrálie. Je velmi zajímavé, pane Skalický, že právě v těchto dvou státech ty eutanázie uzákonili a provozují, protože se to děje i v Austrálii. A Švýcarsko třeba. A Švýcarsko, tam, jo, ale říkám, já plně respektuju svobodu člověka, já plně respektuju to, že každý máme právo na život a smrt je součástí života, to znamená, každý máme právo, no, měli bychom mít právo se rozhodnout, že už nechceme žít, to asi těžko někdo může někomu brát, ale velmi se obávám popularizace a velmi se obávám toho, že naše společnost je natolik zíralá, natolik odporná, že se bojím zneužití tohoto institutu. Jo, že samozřejmě to bude o tom, že teda nejdřív to bude nátlak třeba těch příbuzných, kteří nebudou chtít platit tu léčebnu a potom to může být prostě nátlak nějaký státu a pak to může se stát naprosto samozřejmě, tak jako to bylo v nacistickém Německu v tom roce 1936. Ano, přesně tak, jak se svážili, například postižení lidé se svážili a plánovitě se zabíjeli. Přesně, Německo v roce 1945 prakticky nemělo duševně postižené. Ano, protože by bylo. To je pravda. No, je to opravdu hrozné, co se to na nás valí, ale o tom si ještě budeme povídat po přestávce, protože ono to uteklo jako voda, pane Skalický, máme 20. hodinu, takže si dáme teďka přestávku, 4 hodinky, pustíme tam nějakou muziku a potom, jak jsme se tady bavili o tom, že je vždycky někdo za čím, tak já pustím písničku, skvělou písničku od Texmenu, Bitva o New Orleans teďka, kde se taky zpívá o tom, že tam bojovali a pak nevěděli, jestli už se dávno páni nahoře nedohodli a oni tam neumírali zbytečně. Jo, tak to je. Takže právě proto to budeme pouštět. Takže vážení přátelé, vy můžete psát na pana Skalického dotazy na SMS-kovými na telefon 731-720-756 a od 4:15 budete moci volat i přímo do vysílání. Pane Skalický, já vám za tu první hodinu moc krát děkuju a budu se těšit na slyšenou opět za 4 hodinky. Je po přestávce a já volám pana Jana Skalického. Pane Skalický, slyšíme se? Slyšíme se, dobrý večer znovu vám i posluchačům a jsem připraven. Ještě jednou dobrý večer i já vám přeji a mě by zajímalo, ještě to trošku odlehčíme. Co říkáte na to, že pan prezident, jejich prezident,
Petr Pavel si do týmu poradců vzal i Evu Holubovou. Nevíte, co mu může paní Holubová radit? Upřímně řečeno, já naštěstí, jak si nejsem do těchto struktur zván, a já vím, že paní Holubová asi nepatří k těm nejbystřejším mozkům v této zemi, takže třeba si rozumějí. Třeba si rozumějí, že jo? Tak jdeme na otázky. Podíváme se, co tady máme. Tak. První. Dobrý večer vám oběma, pánové. Proč všichni říkají, že Rusko napadlo Ukrajinu? To měl Putin nechat všechny rusky mluvící Ukrajince pozabíjet? Od roku 2014 tam byla doslova genocida a ta se přehlíží. Možná toto nepřečtete, ale pravda koluje na mnoha videích. Jen Evropa se vrátí do jeskyně a na stromy. Hezký večer, Silvie z Ústí. Tak paní Silvie, nejdřív ode mě. My to tady říkáme jasně, že od roku 2014, 8 let, probíhala genocida etnických Rusů na východě Ukrajiny, tedy tam v Donbasu, Doněcku a Luhansku. A Vladimír Putin na to neustále poukazoval a neustále vyzýval, aby to přestalo. Pak jsme se dozvěděli od paní Merkelové, že Minské dohody 1 i 2 byly jenom zastíracím manévrem. Byl podvod, ano. Takže my o tom hovoříme. Pane Skalický, vy to řeknete asi lépe, prosím. No, víceméně my nikdy nezastíráme. Bohužel teda ta mediální žumpa, která má svoje pasáky, zadavatele, majitele, tak o tom nehovoří. Ale fakta jsou taková. Organizace pro bezpečnost a spolupráci v Evropě, anglicky OSCE, tak to je organizace víceméně, která je řízená Evropskou unií a má tam Evropská unie hlavní slovo v této organizaci, tak ta monitorovala situaci na Ukrajině v té občanské válce. Ta občanská válka vznikla tím, že Spojené státy, Nulandová se k tomu hrdě hlásí na svém videu, vyvolali puč. V rámci toho puče najmenovali chuntu. To je ta slavná nahrávka Payet, psáno PYATT Nulandová, nebo Nuland, ale tam to nepřechylujou, Ukrajina. Je to třeba na stránkách BBC, to znamená zase mainstreamu, kde unikl ten rozhovor, jak tam prostě se dohodují, koho tam namenují a koho tam nenamenují. Takže vznikla místo řádně zvolené vlády, vznikla chunta, která samozřejmě dostala za úkol vyvolat občanskou válku. A první, o co se staral, byl takzvaný jazykový zákon, to znamená, bylo to co nejvíce popudit tu rusky mluvící menšinu. Rusky mluvící menšina se zachovala tak, jak bylo požadováno, to znamená, řekla, my s váma nechceme nic mít. Krymská menšina se zachovala tak, jak se zachovala, a Donbaská menšina, to znamená Luhanská a Doněcká oblast, se zachovala tak, jak se zachovala. A vznikla ta občanská válka, to bylo objednáno. Tak to bylo konstruováno. Zdůrazňuji, že od toho puče v roku 2014, to byl únor 2014, aby ten puč vůbec proběhl, tak tam muselo dojít postřílení asi, já nevím, 50-100 lidí, co tam zajišťovali agenti. Nějaký pan Ivan Kačanovský, je to vědec, mainstreamový vědec na univerzitě v Torontu, píše se to Kacanovsky. Věďte si, je tam asi 75 stránková vědecká práce, vědecký rozbor, který se věnuje tomu masakru, to znamená tomu spouštěči de facto toho převratu. Poté, co bylo dohodnuto, že žádný převrat nebude, tak bylo potřeba ho provést, takže tam došlo ke zvraždění těch lidí. Věnuje se tomu, je tam vědecký rozbor, je to kanadský vědec nebo v Kanadě působící vědec, to znamená žádný Rus jako takový, který by byl, kdo by byl možná si obvinit ho z proputinovských postojů, tak ten tam jasně píše, šlo o operaci pod cizí vlajkou, jsou tam v tom nějaký zpravodajské služby, on protože je v Kanadě, tak samozřejmě si tam nedokáže dosadit přesně to, co třeba zveřejnili Rusové o tom Sakašvilim, ale je to tam napsáno prostě. A s tím, že ta střelba
byla víceméně z prostoru ovládaných tím takzvaným Majdanem, těmi takzvanými povstalci, a nemohla být z prostoru, kde byly shromážděny ty jednotky Berkutu. To znamená, to je k tomu, co se tam stalo. Od toho data v roce 2014 už nikdy všichni Ukrajinci nerozhodovali ve volbách. To znamená, už se nikdo neptal občanů Donbasu, už se nikdo neptal občanů Doněcka a Luhanska o tom, koho chtějí jaksi za své představitele. A pravděpodobně to bylo záměrné, protože pochopitelně ty volby dopadly vždycky nějakou plichtou, tak jde o to, aby dopadly tak, jak ten zadavatel chce, bohužel teda americký zadavatel, jak chce, tak samozřejmě bylo potřeba tyto občany z toho vyřadit. A udržovala se tam ta občanská válka, kterou nějakým způsobem monitorovala ta Organizace pro bezpečnost a spolupráci v Evropě. A když si najdete na stránky této Organizace pro bezpečnost a spolupráci v Evropě, která samozřejmě je pod kuratelou té Evropy, to znamená zase není ruská, tak tam najdete, že v tom závěru nebo v té druhé polovině února došlo k velmi razantnímu nárůstu porušení toho příměří, to znamená, že se tam vyskytovaly zbraně, které tam být neměly, a že tam došlo k dělostřeleckému odstřelování, tam tuším některé dny až 2000 případů porušení toho příměří, je zdokumentováno. K tomu jsou mapy. Na těch mapách je nakresleno, kde dopadaly ty granáty, a všechny ty, nebo 90% těch dopadů je na území ovládaných těmi doněckými a luhanskými Ukrajinci. To znamená těmi oblastmi, které odmítly se podrobit té dosazené chuntě. Takže tohle to byly de facto jaksi předpoklady pro zahájení toho, čemu se říká speciální vojenská operace na Ukrajině, jinak je to samozřejmě válka, a Rusko tvrdí, že tím, že tu operaci zahájilo, tak de facto naplnilo článek 51 charty OSN, protože pochopitelně ty minské dohody, o kterých jsme se dozvěděli, že nebyly myšleny vážně a že byly podvodem, tak ty byly víceméně tím OSN také schváleny. To znamená, víceméně měly se naplňovat i jakoby z vůle té Organizace spojených národů. Takže o tom to je. Samozřejmě, že obecně platí, že s tankami se na cizí území nejezdí, a já největší jaksi problém, který mám s Ruskem, že tohle to spáchalo, je to, že samozřejmě ta válka je naprostý paskvil, generuje obrovskou spoustu mrtvých na obou stranách, a především to je naprosté selhání ukrajinských a ruských zpravodajských služeb a bezpečnostních služeb, že si tu Ukrajinu nechali tímhle způsobem infiltrovat a že tím způsobem de facto umožnili to převzetí moci tou dosazenou chuntou na Ukrajině a vyvolání té války. Že to je prostě selhání zpravodajských služeb, že si nechali tu zemi takhle rozvrtat. To je můj názor. Já bych ještě dodal, že Viktoria Nuland se přiznala, že ten kyjevský Majdán stál Spojené státy 5 miliard dolarů. To video je doteďka dostupné, je to, tuším, že z prosince 2013 na nějakém kongresu prostě se tím chlubí. Jo, a bere to jako pozitivní, že na demokratizaci, v uvozovkách na demokratizaci poměrů na Ukrajině Spojené státy vydali z peněz daňových poplatníků 5 miliard, a samozřejmě tam se nepočítají peníze těch diverzních skupin, jako je Soros a podobně. Že? A další věc, která to, co říkáte, potvrzuje, že to teda bylo připravené. Do dnešního dne nebyla zahájeno vyšetřování vraždy těch 200 lidí v tom domu odborů, nebo jak se to jmenovalo, v Oděse, které tam nahnali a upálili je tam. A dokonce, když někdo, a to jsem se taky, viděl jsem to video, nebo dočetl jsem se to, takhle řečeno, někdo z toho prvního patra vyskočil, tak ho tam ubili. Jo. Nejen Oděsa, ale ani ten Kyjev. Ani ten únorový Kyjev, právě o tom píše ten Kačanovský, nikdo nebyl obviněn, nikdo nebyl odstíhán, nikdo nebyl odsouzen za smrt téměř stovky lidí. To znamená, jako upřímně řečeno, kde to jsme? Jo?
evidentní, že prostě byl zájem, aby nikdo nebyl obviněn, aby nikdo nebyl stíhán, protože samozřejmě ty lidi měli zemřít. Byly to náhodně vybrané oběti z řad těch účastníků toho protestního jaksi programu na to Majdanu. A samozřejmě mezi tím byli stříleni policisté. Prostě ty vrazy si udělali v Kyjevě normálně klasicky na ulici safari na lidi. A nic se neděje. Doteďka se nic neděje, bylo to v roce 2014, je rok 2023 a je to v pořádku, takže to asi tím pádem mělo být, mělo to takhle proběhnout a mělo tam dojít k najmenování té Jaceňukové, potažmo potom Porošenkové chunty, která řešila věci tak, jak řešila. Připomínám, že Zelenský vyhrál volby s tím, že byl to samozřejmě Kolomojskýho koník, který mu založil stranu, která se jmenuje Sluha národa. A ta volební kampaň byla o mírovém ukončení konfliktu na Donbase. Ve chvíli, kdy usedl ten do toho prezidentského paláce, tak bylo všechno jinak, tak začal popírat víceméně jaksi minské dohody a byly tam od něj takové výkřiky, kdo se cítí být Rusem, ať táhne do Ruska. No, jestliže někdo na Ukrajině žije a je Rusem nebo mluví rusky, no tak pochopitelně to je, představte si, že tady někdo řekne, kdo se cítí být Romem, ať tahne do Indie. Hmm. No tak pochopitelně skončí před soudem. Ano, jo? Ano. A nebo kdo se cítí být Slovákem, tak ať tahne na Slovensko. Skončí před soudem. Skončí před soudem oprávně, tomu Zelenskému se nic nestalo, tam prostě tam Západ za tohle ty výroky tleskal. Jo? Jestliže jsem Černoch a jsem černej, no tak samozřejmě mám asi právo žít v té zemi, kde žiju a nikdo mi nebude říkat, tak táhnu do Afriky přeci. Takže tohle, co se tam dělo, a tohle, co tam prostě procházelo za potlesku Evropy, která pochopitelně možná tušila, ale zase selhání evropských zpravodajských služeb nevěděli, že víceméně se chystá válka, která je především namířena proti Evropě, proti evropským zájmům, na odstřižení Evropy od ruských surovin. A Evropa si do tohohle z toho nějakým způsobem nabíhala a jak si Spojené státy prostě to zorganizovali takhle. A navíc jsem taky četl, pane Skalický, že někde promluvil ten jeden z těch najatých vrahů. Ano, to je právě ono. Ten de facto označil Saakašviliho za organizátora, ano, za agenta ano, CIA ano. A za organizátora těch vražd, s tím, že promlouvá s tím, že většina jeho kolegů je již po smrti, ano, protože ano. Byli likvidováni, aby nemohli svědčit. To je to, co zveřejnili Rusové. Říkám, Kačanovský nejde tak daleko, protože je to mainstreamový vědec, ale hovoří o operaci pod falešnou vlajkou a hovoří jasně předkládá důkazy, včetně pitevních zpráv, nákresů, map, zveřejňuje důkazy, že ta střelba, to znamená to vraždění těch lidí v Kyjevě, bylo z toho prostoru, kde nebyly ukrajinské ozbrojené síly. A navíc oni ty příslušníci toho Berkutu tehdy nesměli nosit zbraně. Jediný, co měli, byly takový ty pistole na gumový náboje, které samozřejmě nezpůsobovaly smrt. Tak jdeme. Takže paní Silvie, vidíte, že o tom hovoříme o tom otevřeně a hovořili jsme o tom od začátku. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý večer, pane Kapale, zdravím váženého hosta. Zaslechl jsem, že Evropská unie připravuje zákaz tepelných čerpadel od roku 2026 z důvodu F plynu. Děkuji za odpověď všem vám, hlavně zdraví, s pozdravem Martin Československý. Dotkl jsem se toho v první části pořadu, když jsem hovořil právě o tom, že ještě před rokem se vyplácely dotace na plynové kotle a teď se vyplácí dotace, nebo budou vyplácet dotace na tepelná čerpadla, pro které nemáme za prvé elektřinu a za druhé Evropská unie si odsouhlasila zákaz F-plynu, to znamená, bude to znamenat nějaké velké konstrukční změny. Otázka, čím to bude chtít kdo plnit, jestli to bude někdo chtít plnit propambutanem, tak potěž pámbu, že stane se z toho bomby. Ale uvidíme, co se s tím stane. Zatím to je poměrně, řekl bych, dost neřešitelný, jak pro ta tepelná čerpadla, tak pro klimatizace, tak třeba pro chladící agregáty v supermarketech a podobné ty chladící systémy. Tak a já vedu první telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Tady Jirka z Hradce. Prosím vás, já bych měl jenom něco
k tomu ochozenému uranu, jo, k tým se střelám. Tak zaprvé, mluvit o radioaktivním záření jako obecně je k ničemu, protože to radioaktivní záření se skládá ze tří složek. Záření alfa, beta a gamma. Alfa, to jsou letící jádra prvku helia. To se odskýní papírem, to není problém. Beta jsou elektrony, to se odskýní hliníkovou destičkou, ale gamma to je elektromagnetické vlnění, podobně jako světlo. A tam to je průšvih, protože skýnění se dělá buď olovem, prostě s prvkem s velkým vatovým číslem, nebo baritovým betonem a tak. Čili ty návody, jak koupit nějaký ten měřič radioaktivity, je v tomhle případě k ničemu, protože tady je nejnebezpečnější to záření alfa, a sice ty mikročástice, co se při té manipulaci uvolňují, tak když dechnete, tak je to okamžitě, no okamžitě ne, ale prostě rakovina plic. Jo? To byl syndrom války z zálivu, když to používali normálně na zemi, ty tankové jednotky a takhle. No tak pak se zjistilo, že pokud vdechnete tu částici alfa, dostane se do plic, tak je to naprosto jistá rakovina. No, co se týká toho, Srbska, tak to je v současné době stát s druhým největším výskytem rakoviny na světě. Irák je tak zamořený, že tam je, ty údaje se těžko zjistí, protože ty říkají 8 až 10 krát větší výskyt rakoviny než normální, v normálních, než je průměr světový. Takže chtěl jsem vám říct tohleto, že o tom se v podstatě vůbec nevědělo, to se zjistilo, až když zkoumali x let ty nemocný z té války v zálivu. No a co se týká toho obilí z Ukrajiny, já neříkám ukrajinského, protože ty orná půda v podstatě ve vlastnictví zahraničním, takže to obilí z Ukrajiny je problémový už teďka, protože oni ho neošetřují tak, jak by se mělo, čili tam je víc nějakých přídavků a tak, ale to je už vyřešený, protože to obilí, když jde přes nás, tak to přijde k nám, to zůstane tady a to obilí naše jde pryč. Jo? Ano, tak ano. Jenom takhle krátce. Dobrý, děkujeme za informace. No. Já samozřejmě děkuju panu kolegovi za doplnění. Tam jde o to, že pochopitelně ty detektory záření, které si můžete v té Číně koupit, detekujou zdroj záření, to znamená víceméně ve chvíli, kdyby tam bylo něco v tom materiálu, který chcete kontrolovat, kdyby tam bylo něco, co prostě září, tak vám to zapípá, je to klasický Geiger, že? Co se týče toho rozdělení alfa, beta, gamma, tak ano, přesně, jak říkal pan posluchač, sice záření odstíním papírem, nicméně, když to vdechnu, tak ten papír v těch plicích prostě nemám a k tomu nádorovému onemocnění samozřejmě dochází. Prosím vás ještě, téma koupenýma detektorama, tak zjistíte pouze záření gamma, to vůbec neudává. No, ale víceméně berte to tak, že to, co září, tak září i tu gamu. Jo? To znamená, jestliže mi přijde do bytu něco, co je šmejt, co je preví, tak mi to prostě zapípá. Pochopitelně ve chvíli, kdy tady bude jaksi zářit něco alfu, tak mi to nezapípá, ale nepočítám s tím, že tady budu mít něco, co bude zářit alfu, protože doufám, že tady se střílet těma protitankovými střelama nebude. No. Tak pánové, já to musím ukončit, protože nemůže to být diskuze. No, pohodě. Ale rád se spálem sejmu prostě, samozřejmě někdy. Řek se vám prostě. Jasně, ano, o tom ano, vím, ano, to ano, děkujeme, takhle. Děkujeme. Jo, není tak, naschledanou. Naschledanou. Díky. Tak já tady k tomu jsme všichni neřekli k tomu Martinu Českému, na ty tepelné čerpadla. Oni totiž taky už uvažují o tom v Evropské unii, už to tam zase otevírají, tak to okýnko, že kvůli zničení a výskytu toho
kysičníku uhličitýho a všech těch sajrajtů CO2, takže se uvažuje o zákazu krbových a topenišť, to zkrátka zákazu topení dřevem. Takže jestliže všechno zakážou topení, pane Skalický, vším, tak abychom se odstěhovali na rovníkovou Afriku, kde muset topit nebudem. Ne, já si myslím, že ten program je skutečně o zničení civilizace a hubení lidí. To znamená, tady je potřeba, aby jsme jasně věděli, s kým máme tu čest a co vlastně chtějí. Kysličík uhličitý nebo oxid uhličitý a oteplovací náboženství je pouze nástroj. Eurochunta, říká si Evropská unie, je pouze nástroj. Válka na Ukrajině je pouze nástroj. To všechno vede k jednomu cíli, a to je zničení té naší euroatlantické civilizace, která má zhruba něco přes 1 miliardu lidí, a my máme jít do kelu. Já upřímně řečeno, máme jít do kelu z toho důvodu, aby těch 40 familií nějakým způsobem bylo schopný ovládat ten zbytek světa. Nicméně domnívám se, že Čína, Rusko, Indie, Pakistán se jim na to vykašle a ty si pojedou samozřejmě svoji politiku a otázka je, jestli vznikne nějaký střet a jaký bude a jestli to bude střet ekonomický nebo jestli to bude střet vojenský, protože pochopitelně jednoznačně Čína dává najevo, že do tohohle z toho s nima nejde. Rusko dává najevo, že do tohohle z toho s nima nejde, konec konců to vidíme každý den. Takže je to o tom skutečně o likvidaci. Co se týče té politiky, té likvidace té naší civilizace, tak je to poměrně sofistikovaně zpracováváno tak, že my jako lidé napadení tím jsme poškozovaní těmito zrůdnostmi, těmito nástroji pro naši likvidaci, jsme oběti, ale současně ten systém z nás dělá pachatele nebo spolupachatele. To znamená, oni nám zakazují topit a oni nám zakazují auta a oni nám dávají takzvané daně na emisní povolenky, že to má výpalné, racketeering. Ale na druhou stranu z nás udělají pachatele tím, že nám řeknou, a tady máte dotaci na něco, na zateplení a na nový kotel a podobné věci. A pochopitelně ten člověk jak si zabystří očkama a řekne, no dotace dávají mi 100 tisíc, tak si je samozřejmě vemu, ale ve chvíli si veme těch 100 tisíc na tu dotaci, tak samozřejmě už může blbě říkat, že prostě to oteplovačské náboženství je pitomost a že tomu nevěří a chci jdou někam k čertu, že jo? To znamená, tady se generuje pachatel a současně v jedné osobě oběť, ale v konečném důsledku jsou oběti všichni, jo? To znamená, je potřeba to oteplovačské náboženství řešit jako celek, prostě odmítnout oteplovačské náboženství, říct prostě jako znovu, věda prostě musí zvítězit, to znamená, musí přinést důkazy o tom vlastně, jak je to s těma změnama klimatu, jakože změny klimatu tady na této planetě byly od té doby, co ta země koule vznikla, ano. Z velkého třesku. K těm změnám dochází. Skutečně špičkoví vědci tvrdí, že ty změny, ke kterým tady dochází, jsou nezávislé na vůli člověka, co je třeba paní doktorka Judith Carey, spousta lidí. Máme tady velký problém, který si děláme my, to znamená, to je odlesňování krajiny. Já se domnívám, že ten problém je udělaný úmyslně. Začalo to Bursíkovým kůrovcem, který byl jeho kamarád v jedné interpelaci, to znamená, že mu nevadilo, že tady kůrovec ničí lesy. A došlo k odlesnění Krkonoš, Jizerský hor, Vysočiny. Když budete mít někdo zbytečné peníze z posluchačů, nechte si udělat vyhlídkový let z nejbližšího letiště nad lesy. Uvidíte, co se stalo z lesy. A už moje maminka, který by bylo teďka nějakých 105 let, tak říkala, že lesy přitahují vodu. Byla to, jak si její předkové byli statkáři, měli nějakou půdu hospodařili, a byli to lidi, kteří byli žití s přírodou a vždycky to bylo les přitahuje vodu. To tvrdila moje maminka, pan docent Jan Pokorný, který je náš špičkový vědec, co se týče krajinné ekologie, lesního hospodářství a tak dále, tak ten samozřejmě na to udělal vědeckou práci a zjistil, že to tak je. A že les nás chrání před vysušením. To znamená, ve chvíli, kdy
nebude les, kdy odlesníme, tak pochopitelně to hospodaření s vodou bude úplně jiné a dojde k oteplení, dojde víceméně ke klimatické změně, nikoli v globální, ale regionální. Hmm. A já se bojím, že to je součást celého podvodu, že víceméně tady se generuje s tím, že opět je někdo je pachatel a někdo je současně oběť, protože ten pachatel někdo vydělává na tom, že se teďka odlesňuje, protože se prodává dříví, že jo, a je na tom práce a něco všecko. Ale teď se odlesňuje velká část republiky, vyvolá to regionální klimatickou změnu, vyvolá to třeba sucha, vyvolá to nějaký nedostatek srážek, protože pochopitelně tady dojde ke klimatickým. A celý se to svede na tu globální klimatickou změnu a na ten oxid uhličitý. Jo? Prostě vytvoří se prostě tahle ta psychóza, že prostě podívejte se, teď neprší, je tady sucho a uschly nám kytky a nemáme výnosy, protože globální klimatická změna houby. My jsme si tady zničili lesy. Takže tady je potřeba skutečně se podívat na to, co se děje a podívat se třeba na ty práce toho docenta Jana Pokorného a nějaká paní Heslingerová to s tím nic nedělá. Je to ke stažení na internetu, je to poměrně velice zajímavé dílko a já se bojím právě toho, že skutečně tady v té České republice, v té naší kotlině vznikne regionální klimatická změna v důsledku odlesňování. No a já bych k tomu ještě dodal, že jsem četl, že to je strašlivý to globální oteplování, protože v Grónsku tají ledovce a najednou se pod těma ledovcema, který tam byly 400 let, tak se tam objevily kamenné stavby nějakých stájí a chlívů a hospodářských budov a statků, které tam byly předtím. Jo, a je to strašlivý, že to takhle taje, že se to objevilo. Ale už se neřeklo to B, že před těmi 450 lety se Grónsko jmenovalo Grénland, tedy zelená země, a že tam žili lidi a pěstovali tam obilí a chovali tam dobytek. Proto ano, tam bylo tam velmi rozvinuté zemědělství, protože tam byly přírodní podmínky pro pěstování plodin. Přesně tak. Jo, to je, o tom to je a potom víceméně dostanete na ministerstvo životního prostředí jedince, který řekne, že u nás se otepluje dvakrát rychleji než u jinde. Tak no, to už, no, rozumíte, no. To už je prostě, to máte Langšádlovou, to máte Černochovou, to máte tohodle z toho. Hladík to byl. Potom máte elektrikáře, který víceméně vede k zemi bankrotu. Je to úplná katastrofa, ale úplná katastrofa. Pane Skalický, já to tady říkám pořád. Tuto katastrofu si zvolili čeští voliči. Ano, a jako ta cena, ta bude nezaplatitelná. Ta cena bude strašlivá. Bude strašlivá, ano. Tak vemu tady další telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím pana váženého z Kalického. Dobrý večer. Dobrý večer vám přeji. Dobrý večer také. Moc si vás vážím a přeju vám pevné zdraví na začátek, abych to nezakecal. A mě osobně trápí to, že ten fašismus se sem prostě infiltruje postupně, protože na Ukrajině taky nepřišel ten fašismus ze dne na den. Jo, on, to je postupný proces. A to mě tady úplně drtí, protože ten dvojí metr, jo, tady Klučina přišel s baťohem a měl tam nějakou nášivku Wagnerovské a dostal 6 měsíců na tvrdo s podmínkou na 2 roky. Jo, a ještě dostal peněžitou pokutu asi 12 nebo kolik tisíc. Pane bože, a tady ten to prase z těch řeporí vyzývá úplně se k násilí a k vraždám a nic se neděje. To mě úplně irituje a úplně si říkám, kde to žiju. A jinak děkuju moc za pořad, nebudu zdržovat, určitě mají posluchači Svobodného rádia a taky mnoho na srdci. Dobrou noc a držme se. Dobrou noc. Víte co, já bych to nenazval tady fašismus. My jsme v úplně jiný a bych daleko horší situaci. Fašismus nebo nacismus, tak jak třeba je na Ukrajině, jak byl v hitlerovském Německu, nebo fašismus, jako byl v Itálii za Mussoliniho,
To je samozřejmě diktatura, diktátorský režim, kde je osoba toho vůdce rozdílná od osoby majitele veškerých výrobních prostředků. Tam i v té Itálii, i v tom Německu byl Fiat, to znamená, to byl, já nevím, jak se jmenoval ten majitel Fiatu, byl tam v Německu, byl Messerschmitt, Porsche, a já nevím, byli tam podnikatelé, Henkel, byli tam podnikatelé, kteří podnikali a kteří se musí kooperovali s tím režimem, ale ty výrobní prostředky, nebo ty banky patřily jim, a ten vůdce samozřejmě určoval tu politiku. Co se týče socialismu, což je další diktátorský režim, tak tam je diktátor, ale ten diktátor nevlastní ty výrobní prostředky. Ty výrobní prostředky jsou jakoby v tom celospolečenském vlastnictví, to samozřejmě to trpí, nefunguje to, to konec konců jsme si zkusili, že to není v pořádku, ale ten, ať už to byl Brežněv, nebo ať už to byl Stalin, tak nebyl majitelem těch výrobních prostředků, nebyl to nejbohatší člověk v Sovětském svazu, byl to jakýsi správce a ve chvíli, kdy došlo k nějakým způsobem na toho diktátora, ať už prostě Stalin zemřel na to krvácení do mozku, Brežněv zemřel, já nevím na co, že jo, Černěnko a tak dále, tak ten režim má nějakou šanci se změnit. Jo? Ve chvíli, kdy zemřel Stalin, tak tam došlo k mocenskému boji mezi Beriou a Chruščovem, vyhrál Chruščov a ten režim se změnil, odhalil se kult osobnosti a nějak někam to šlo. My jsme v teď úplně diametrálně jiné situaci, protože my tady nemáme diktátorský režim, my tady máme loutkový režim, který je řízen těmi majiteli, to znamená globální majitele výrobních prostředků a prakticky všeho cenného na planetě, které samozřejmě většina lidí zná jako firmy BlackRock, State Street, Vanguard, FMR a samozřejmě za nich těch 40 familií, Warburgové, Rothschildové, Rockefellerové, tak ti jsou ti, kteří si tady ty loutky dosazují. To znamená, tady ve chvíli, kdy trefí šlak někoho z těch loutek, bude nějakým způsobem prostě příroda ho nějakým způsobem odstraní, tak se vůbec nic neděje, protože to je spotřební materiál, tak je to konstruováno. To znamená, ta naše situace je daleko horší, než v tom diktátorském režimu, kdy to závisí na osobě toho diktátora, kdy ta příroda nebo nějaký atentát nebo něco podobného může těma kartama míchat. Tady ta naše situace je blbější, protože samozřejmě ty loutkovodiči si určují, jakým směrem ta společnost půjde a klidně ty svoje loutky obětují. Samozřejmě i pro ně je to trošičku riziko, že ta loutka si může uvědomit, že je určena k obětování, to znamená, není věčná, je to spotřební materiál, konec konců to si na vlastním krku zkusil Saddam Hussein, že jo, který bojoval poměrně dlouho na objednávku proti Iránu. Zkusil si to na vlastním těle Muammar Kaddáfi, který se de facto vzdal Západu a začal spolupracovat se Západem a začal financovat Sarkozymu volební kampaně a něco všecko, tak ten si to taky zkusil. To znamená, je to poměrně významné varování pro ty, kteří tomuhle tomu systému slouží, ale zatím, když slouží, tak jsou placeni a jsou bohatí a myslí si, že mají moc, ale samozřejmě musí tu moc vykonávat v souladu s tím zadáním. Takže tahle se situace, kde jsme my, je trošičku jiná. Víceméně dalo se to přečíst v tom, co psal Lenin o tom, jako, jak definoval imperialismus a Trump to definuje jako deep state. Konec konců teď to poznává Trump tím, že je víceméně podle mého názoru účelově obviňován naprosto šíleně. To znamená, vzniká politický proces ve Spojených státech proti bývalému prezidentovi, což jak je šílený, tady jsme měli proces proti Babišovi, který samozřejmě celkem tomu deep state šel na ruku, ale protože nebyl jejich, tak samozřejmě nebylo rozhodnuto, že by mohl pokračovat, že jo? A dělalo se proti němu, co se dalo. Takže ta situace je mnohem složitější a není to ani socialismus, jako většina těch komentátorů, který nejsou mainstreamoví, jako je třeba pan Kubásek na tom Inkorektu, ten říká, že tady je levičáctví, že tady je socialismus, že jsou to bolševici, komunisti. Ne, není to pravda. Jsou to slouhové toho deep stateu,
A ten princip, ty projevy jsou samozřejmě stejné, to znamená, je to totalita, je to diktatura, přesně tak, jak tam pan posluchač popsal, jsou tam účelové politické procesy, je to křivé, není to rovné, to znamená, někdo může nosit, někdo může hajlovat, ani jiný nemůže hajlovat a tak dále, že jo, vy ten takzvaný bojovník na Ukrajině s tím stoupicou, s tím hákem krajince, že on tady ho za to stíhat nikdo nebude, protože bojuje na straně, kterou si někdo přeje, zatímco jestliže tady někdo se upije, v hospodě bude hajlovat, tak samozřejmě bude stíhaný okamžitě. Takže o tom to je, je to o tom, o té křivosti toho systému, ale ten princip toho systému je úplně jiný, byť ty projevy toho systému jsou podobné, ať už to s tím fašismem nebo s tím socialismem, to znamená, je to totalita, je to nepřipuštění jiného názoru a pochopitelně ty systémy se vyvíjejí, protože zatím tady nemáme koncentrační tábory, zatím tady nemáme popravčí čety a spíš se spoléhá na to, že prostě ty lidi se nějakým způsobem utlučou v té persekuci, ale už tady máme třeba na Vysoké škole ekonomické tu prověrkovou komisi, přesně tak, jako ta bolševická sebranka v tom lednu 1970, tady začala kádrovat lidi, tak přesně tohle se děje na Vysoké škole ekonomické, kde upřímně řečeno je z toho fyzicky zlé právě, protože třeba pan Věněk Šilhán, který řídil Vysočanský sjezd, to znamená jeden z našich velmi statečných jaksi odbojářů v roce 68, tak pochopitelně byl, on tam učil na té Vysoké škole ekonomické, přesně takovouhle prověrkovou komisí, kterou teďka nějakým způsobem prochází pan děkan, tak byl vyhozen k lopatě samozřejmě, pak byl jmenován po roce 89, asi tam roka něco dělal rektora a teď prostě na tom rektorském místě, na kterém byla ta osobnost toho pana Věnka Šilháňa, teď sedí tohleto, z čeho je mi prostě na zvracení. Jo. Takže bohužel ty projevy tady jsou ty projevy jsou stejné, ale ta podstata není stejná. Tak teď jsem měl telefon, teď mu jednu SMSku. Dobrý večer ve spolek. Ta vyspělá západní společnost dosáhla svého vrcholu dekadence a degeneruje. Doporučí knihu Neviditelní od Vlastimila Vondrušky. Je skvělá. Orwell Hadr. Dotaz na pana Skalického. Scott Ritter se chystá v květnu do Moskvy a chce stavět mírové mosty a natočit dokument a mobilizovat tím masiv USA za mír. Víte o tom něco? Děkuji za skvělý pořad a nevěšme hlavu. Věřím ve zdravý rozum. Chci mír, Jiří Langmajer s rodinou, Horní Bezděkov. Zdravím, sousede. Samozřejmě mír chce každý normální člověk, kdo skutečně se neupsal ďáblu a nebo není psychopat, ale nevím o tom nic jiného, jenom jsem zaslechl právě tu informaci, kterou máte vy, to znamená, že ten Scott Ritter chce nějakým způsobem komunikovat i s tou ruskou stranou. Pochopitelně je to člověk, který v Americe je na vedlejší koleji, to znamená, tam to půjde maximálně o nějaké přesvědčení mas, paralelu tomu, co třeba bylo to mírové hnutí proti válce ve Vietnamu. Takže tam bych to viděl tímhle způsobem. Poměrně velké naděje ve Spojených státech samozřejmě zbuzoval, nebo zbuzuje Trump, který řekl jednoznačně, opakoval to, že v případě, že by on byl u moci, tak válka skončí do 24 hodin. Ano. Pochopitelně je zájem, aby u moci nebyl. Konec konců to vidíme i v tom teďka v té inscenaci toho procesu. Tak mám tady další SMSku. Dobrý večer, pánové. Ráda bych se zeptala, zda pan Skalický slyšel o tom, že Evropská unie schválila další milion migrantů do Evropy. Ono to té Evropě asi stále nestačí. Když v roce 2021 bylo čtvrté nejčastější mužské jméno u dětí Mohamed. To o lečemž vypovídá. Plno evropských zemí už má dostatek neblahých zkušeností a přesto to zase v Evropské unii, v parlamentu evropském, prošlo. Slyšela jsem o tom dnes zde v rádiu předchozím pořadu. Děkuji za odpověď i za pěkný pořad. Hanka z Prahy 11. Takže já se domnívám, že ta politika imigrační Evropské unie není o schvalování. Prostě Evropská unie přijme toho, kdo přijde, a nevyhodí ho. To znamená, Evropská unie je o tom, že porušuje vlastní pravidla, ten dublinský proces,
o tom, kdo může do Evropy přijít a za jakých podmínek může zůstat. A takže to závisí, já bych řekl, že to nezávisí na Evropské unii, na schvalování, jestli tady bude milion, nebo dva, nebo pět, nebo 500 000, ale že to závisí na tom, kdo sem prostě trefí. Jo, to je ten základní problém, že tady nejsou pravidla, tady nejsou tresty, tady není internace třeba těch jaksi nepovoleně příchozích, tady není deportace vyřešená, to znamená, je to o tom, že prostě ve chvíli, kdy někdo přijde do Evropské unie, tak není s ním důsledně naloženo tak, že přišel protiprávně. A v tom je ten problém. Jinak já jsem dneska četl na mainstreamu, že v Německu v nějakém městě byla zavražděná v dětském domově 10letá holčička a nejpravděpodobnějšími vrahy jsou 3 kluci 11, 11 a 16 let. Nebyly uváděny jména, nebyly uváděny národnosti. Pokud se stala vražda předešlém čase a zabil to Němec, tak tam bylo napsáno jméno a Němec a tak dále. Vždycky, když to zabije někdo, dělá ten trestný čin, o kom se nesmí psát, tak je to bez identifikace. Takže toto je přínos těch migrantů Evropské unii. Ne, já si myslím, že jak už jsem hovořil, tady skutečně cílem je zničení civilizace. Konec konců každý si může stáhnout tu knížku zase další loutky těch takzvaných globalistů, a to je ten Klaus Schwab, ten velký reset, COVID velký reset. Takže to je víceméně, oni nám to říkají, co s náma chtějí dělat, a akorát my to nechceme furt pochopit, jo? Nebo velká většina z nás, občanů, nechce pochopit, že prostě nám vlastně otevřeně říkají, co s náma provedou. Mělo by to být povinná četba, prostě každý si stahněte velký reset, jak budete, nebudete nic vlastně, tak budete šťastní, ono s tím šťastím to nebude tak úplně jaksi v pořádku, že jo? A přeštěte si to a uvidíte, co se vám stane. Takže pochopitelně kam je to o tom, že skutečně tady se úmyslně ničí naše civilizace a je tam tisíc a jeden důvod a tisíc a jedna cesta, jak to zničit. Třeba zavření jaderných elektráren v Německu, tam není ani ten ďábel kysličík uhličitý, že jo? Ani to otopavské náboženství to neodůvodnilo. Prostě to zavřeli, protože je potřeba vyvolat energetickou krizi. Ničí se prostředky pro pěstování nebo pro výrobu potravin, ať už to rostlinná výroba nebo živočišná výroba. Vidíme ty střety v Holandsku. To znamená, je to skutečně vytvořit maximální krizi, vytvořit víceméně rozeštvat společnost, rozhádat společnost. To je těch tisíc a jeden způsobů prostě na zničení té naší civilizace. A dokud to nepochopíme, že prostě jde o nás a že tomuhle svům je potřeba se postavit, tak prostě máme smůlu. A samozřejmě nemůže to být pouze Česká republika, musí se tomu postavit prostě celá ta západní civilizace od toho pobřeží Kalifornie až po polsko-běloruskou hranici. Jinak na závěr jenom řeknu, že tady se očekávají energetičtí odborníci, nedostatek elektrické energie a budou řízené blackouty. My jsme to zažili včera, nám tady byla nějaká porucha, vypadl tady proud, odpoledne nešel proud a můžu vám říct, že v podstatě je ochromený chod domácnosti, když nejde elektrika. My sice vaříme na plynu, ale ani jsme to nedalo zapálit, protože ten automatický piezoelektrický nefunguje, musel si zapalovat cirkou, za prvé, za druhé. My sice topíme dřevem, ale honíme to čerpadlem do patra, že jo, to topení, do toho topení, takže to taky nefungovalo. Když jste šel do sklepa, nerozsvítilo se vám světlo. My si neumíme, většina lidí si neumí představit, co by to vyvedlo, kdyby takový blackout byl třeba týden. No, počkejte, tady máte, vy ještě žijete v krásném baráku, kde se bez té elektriky obejdete a kde nějaký opatření, třeba ten solární panel na střechu, baterka, aby vám nevytek mrazák, se dá udělat. Sice vyhodíte peníze, ale dá se to udělat.
Ale teď si představte, že máte 10-patrový panelák, v 9. patře bydlí 80-letá paní, která samozřejmě bez výtahu se z baráku nedostane, a vypnete ten proud, když je ve výtahu zrovna. Tak ji potom tak vytahují hasiči, že jo? A když těch paní bude 15 v té čtvrti nebo v tom městě, těch 15 výtahů bude prostě zrovna v provozu, který se vypnou, tak ty hasiči se z toho zbláznějí, že jo? Další věc, vytáhnete tu paní, ale jí 80 a ona ty schody nevyjde, tak ji tam ponesete, nebo co s ní budete, jo? Nebo jí dáte do nějaký tý LDNky na 90 dní a potom ji zabijete, protože prostě ona se do toho svého bytu nedostane bez toho výtahu, že jo? To jsou věci, které ta naše společnost není nastavená na to, aby mohla fungovat bez elektřiny, bez plynu, bez vody, protože pochopitelně to, že prostě byl statek, který, když se sklidilo poslední obilí, tak se zavřela brána a když se sníh v únoru nebo kdy, nebo v březnu, tak se otevřela brána a měli tam všechno, měli tam studnu, měli tam záchody, měli tam zdroje obilí, měli tam sýpku, měli tam drůbež, měli tam zvířata a nějakým způsobem tam vystačili a když někdo umřel, tak se prostě nechal někde ve sklepě a když rozhodnula půda, jak se mu vykopal hrob, tak tohle ta doba tady není. To znamená, my žijeme v vysoce jaksi civilizované, industrializované společnosti a my tyhle ty výdobytky doby, ať už je to proud, ať je to plyn, ať je to voda, ať je to spojení, ať je to internet, my to prostě potřebujeme. My už jako bez obětí na životech se toho nejsme schopni vzdát. Je to tak, je to přesně jako říkáte. Pane Skalický, uplynul nám čas, já vám moc krát děkuju za to, že já děkuju za důvěru, za pozvání. Protože s vámi to jsou vždycky skvělé pořady. Zase za nějaký čas, až bude zase nějaké téma, tak se určitě ozvu. Omlouvám se všem posluchačům, na které se nedostalo, ono to tak vždycky je, protože to bychom tady mohli být ještě 2 hodiny. Takže já vám přeju hodně zdraví, hodně veselé Velikonoce, klidné Velikonoce. A nezapomeňte manželku vyšupat. Jo. Aby neuschla. No, já si myslím, že... Přeju krásný den a krásný zbytek večera a spokojené Velikonoce všem posluchačům a děkuji vám. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to byl skvělý, jako vždycky, Jan Skalický. A my se teď... pustíme zase nějaký studio jiné, přepnu to na jiné studio. A tady ze studia Beta jenom oznámím, že zítra od 19 hodin se budu povídat s poslancem SPD Jiřím Kobzou a bude to především o dění ve sněmovně a o té politice v té sněmovně a vůbec takhle okolo. Takže zítra od 19. Ode mě je to taky všechno, já se s vámi loučím, přeji krásný večer a dobrou noc.